Přikážkou 32, tedy na úrovni malých zahrádek. Taky mi to prasklo do cukat. Favoriti dosti už s kurzem 2:1, Angkorvat a Mistr Zuru. Za nimi potom King Heart 7,77:1, Ekamargi 15:1 a Erik Levy King Outsider dosti s kurzem 18:1. V tuto chvíli dáván pokyn startérovi, aby odstartoval úvodní dostih dnešního dostového dne, cenu Arnošta z Pardubic, podporovanou dopravním podnikem města Pardubice, cenu Irakliona z Typočic cross country druhé kategorie na 3300 metrů. Krátce po pokynu byl dnešní úvodní dostih odstartován, 5 koní tedy už na trati, která je mezi těmi nejkratšími, 3300 metrů, první překážka kurzu živý plot, vše naprosto bez problémů, první pasáž v Oranici. Další překážkou kurzu je Bullfinch, King Heart na první pozici, těsně za ním Ekamargi a
a následují mistr Zuru Erik Lemke a Anchor Pat Tudobě na poslední pozici. Vulpič i tam poměrně svížné tempo je naprosto bez problémů a to mě říká, že Duplo se stopí hát z té Ežik Praha, třeba společnost s Ondřejem Velkem na první pozici je Kamarvi s Žukem Josefem Bartošem, na druhém místě následuje Erik Lemke s Lechou Neprašovou, mistr Zuru Žukem Lukáši Jan Podložil sebe Ankorvata zatím cválá na poslední pozici, ale obstupy jsou maximálně do dvou délek a máme zatím začátek dostihu. Koně mají za sebou další živý plot a za můj okamžik je čeká Poplerův skok. Kinghart stále na první pozici. Kinghart vede žokej Ondřej Velek, těsně sledován Eka Margi s žokejem Josefem Bartošem, kterou trénuje také Radim Modlák, Drop, Eka Margi a dvojice Erik Leviking a Kinghart, dále dvojice Mistr Zuru a Ankorvat, tedy dvojice favoritů v tuto chvíli na čtvrtém, respektive pátém místě, Kamenná zeď. Na prvním místě je Eka Margi, dále Mistr Zuru, Erik Leviking, Kinghart a Ankorvat se seřadili za vedoucím koněm do jedné řady. Hadí příkop. Zápuš téměř současně skákali přes tuto překážku Eka Margi a Ankorvat vnitřkem se snaží posunout opět dopředu Kinghart, ale úplně se mu to nepovedlo. Ankorvat převzal vedoucí pozici, Erik Leviking na druhém místě, Eka Margi třetí, na čtvrtém místě Kinghart a na pátém Mistr Zuru, Velká voda také bez problémů. Následuje pasáž přes náměstí, za malý okamžik jezdci zatočí na pravou ruku na prodloužený taxisův příklop. A pomalu se nám bude blížit závěr dnešního úvodního dostihu. Ankorvat ze stáje Joly s žokem Janem Odložilem na první pozici s náskokem možná více než dvou délek před druhým koněm, kterým je Erik Le Viking. Tam Mistr Zuru měl nějaké problémy a zůstává tedy stále na poslední pozici. Malý Havlův skok. Ankorvat suverénně jako první, za ním Erik Leviking, Kinghart, Eka Margi a Mistr Zuru na posledních dvou pozicích a přes oranici nám kdy míří na travnatý oval, kde je čeká ještě trojice z Kýplčí skoku a na první pozici je Ankorvat s Jukem Janem Odložilem, Erik Leviking na druhém místě, tato trojice se vzdaluje z soupeřů, uvidíme ještě možná souboj o třetí pozici mezi trojicí Kinghart a Mistr Zuru, rád, že Eka Margi na poslední pozici. To je v tuto chvíli v prostoru cílové, závěrečného obloku před cílovou rovinkou. Ankorvat v tuto chvíli už s zhruba 1,5 délkovým náskokem před Erik Leviking s Lenkou Neprašovou. A Lenka Neprašová v tuto chvíli svého svěřence posouvá do druhé stopy a bude chtít zaútočit na vedoucího koně, který je Ankorvat. Koně v cílové rovině, alespoň ta vedoucí dvojice. Poslední Steeplechase skok blíže k vnitřní bariéře Ankorvat, který možná o chvilku přejíve a zvnějšku Erik Leviking. Tak kdo to bude? Ankorvat a Erik Leviking bojový těsný v dnešním úvodním dostihu, který je Arnošta z Pardubic, která je podporovaná dopravním podnikem města Pardubice a vypadá to, že Erik Leviking v tomto dostihu vyhraje, ale Ankorvat se nevzdává. Je to hodně dramatické. Erik Leviking přijde jako první, Ankorvat na druhém místě. Třetí skončí Mistr Zuru na čtvrté pozici Kinghart a Eka Margi na pátém místě. Outsider Erik Leviking s Lenkou Neprašovou, který odskakoval s kurzem 18-1, nakonec probíhá vítězně cílem. Uvidíme.